Michaela Šifrinová, 26letá závodnice. Hned začíná pěkně a také ona skvěle vyjela z té průjezdné, získala vysokou stopu Ari. Šifrinová jede neskutečně, ačkoliv tam také trošku podjela na drobnou rovinku, i tak je v cíli v čase 1:05:55 s absolutní dominancí 74 setin před Michelle Gizinovou. Pokud jsme chválili, Petra Vlhová měla vstup do letošní sezóny, jakou bude mít teď formu v obřím slalomu, přeci jen v poslední době toho netrávila tolik na lyžích. Ta mezičas, ten ještě nemáme s kým porovnávat, neboť Vlhová je první závodnicí dnešního programu. Jsou ty branky velmi blízko u sebe a hodně přesazeny do stran. Velká chyba může stát Petru Vlhovou poměrně cenné setinky. 1:06:94. Fyzicky i technicky nesmírně náročný obří slalom, který postavil Rakušan Štefan Korn.